Ráno vstávám brzy. Vlastně tak brzy, že se budím už včera, ale pro dnešek. Potom přečtu 5 knížek o seberozvoji a jdu zaběhnout maraton. Rád bych vám nakukal, že tohle jsem já. Ale tohle jsem já. Jmenuji se Daniel Sláma, je mi 19 let a momentálně studuju střední průmyslovou školu v Liberci. Řekl bych o sobě, že jsem proaktivní člověk. Vždy, když se objeví zajímavá příležitost, vrhnu se po ní. Například po funkci zástupce elektroboru, kde jsem měl možnost zastupovat až 360 studentů. Dále jsem se podíval na organizování několika eventů, jako je třeba maturitní ples naší školy nebo volejbalový sportovní turnaj. Při přípravě těchto projektů jsem pochopil, jak důležitá je práce v týmu, kde každý přispěje svými znalostmi a zkušenostmi. Studium na Tymi Akademii mě láká kvůli vašemu jedinečnému výukovému systému, který nabízí týmovou spolupráci v osvojení nabitých znalostí v praxi. Práci v týmu jsem si oblíbil díky evropskému programu Kompetence 4.0. Již v druháku jsem měl možnost podílet se na založení fiktivní firmy, vytvoření reálného produktu a následnou prezentaci firmy na burze firem. Do tohoto programu jsem se následně přihlásil i ve třetím ročníku, kde jsme mohli skloubit teorii, praxi a tento postup bych chtěl dál rozvíjet. Mým cílem je živit se videoprodukcí. Chci tvořit projekty, které spojí větší skupinu lidí a v ideálním případě si založit vlastní produkční firmu. Mám zkušenosti s natáčením několika svateb a eventů a se spolupráci s marketingovou agenturou. Díky této práci jsem si vylepšil hlavně komunikační schopnosti, které využívám při své práci instruktora lyžování a snowboardingu. Děkuji vám a těším se na vás v červnu.